mám rád lidi, kteří si vybírají knížky podle sebe a ne podle toho, že jim to někdo jiný řekl. A mám strašný problém s tím, že dneska, aby si někdo něco koupil, tak mu to někdo musí doporučit. A že vlastně někdo někde je a teďka slyší, jako jo, to si kupte, to bude skvělý, to mě to hrozně bavilo. Tak tahle kultura je mi úplně bytostně nesympatická a strašně obdivuju lidi, kteří přijdou do knihkupectví, stráví tam nějaký čas, 2 hodiny si tam ty knížky prohlížejí, listujou a pak si řeknou, jo, tohle mě baví a zajímá, tak si to koupím. A každému takovémuhle člověku držím palce, takže mám rád knihkupectví, mám rád knihovny a mám rád lidi, kteří do nich chodí a prohlížejí si tam věci a na základě toho, co je zajímá, tak potom o to mají zájem a ne, že jim to někdo jiný řekne.